Krásný den. Já jsem před pár dny v rámci jedné přednášky dostala zatím nezodpovězený dotaz, který se týká mužského a ženského prožívání. A moc ráda ho odpovím teď přes video, protože věřím, že z něj bude mít užitek velmi mnoho lidí. Tak, na přednášce jste popisovala potřeby muže a ženy v rámci intimity. Co mě trápí je, že můj partner není tolik na doteky, i takové ty drobné přes den, pohlazení, obejmutí, držení ruky a podobně. Svoje přání v této oblasti jsem mu citlivou formou sdělovala už několikrát, ale ke změně nedošlo. Když já přijdu s obětím nebo pohladím, zkrátka dávám najevo tyto projevy lásky, tak je přijme, ale tolik neopětuje zpět. Každý mluvíme jiným jazykem lásky. Je možnost, že bych to v něm probudila, a nebo jsme každý v tomto jiný typ. A pak přijde ještě jeden dotaz, tak vydržte. A napřed k tomu prvnímu, ten druhý se týká vaginálního orgazmu. Ale k tomu prvnímu. Je dost dobře možné, že jste každý trošku jiný dotekový typ. Ale já bych k tomu řekla i to, že obecně se dá říct, že ženy mnohem víc reagují na doteky, citlivé doteky, jemné doteky, doteky všude možně na těle. A je to pro nás velmi příjemná forma, jak navázat blízkost, jak navázat vztah. Zatímco to mužské tělo typicky není tak citlivé na dotek. A to neznamená, že by nemělo být, ta citlivost se může probudit. Ale když se podíváme trošku do historie, ono je to dáno i evolučně, kdy muži opravdu byli cíleně trénováni na to, aby vydrželi bolest. To znamená, aby prohloubili určitou necitlivost ve svém těle, která byla zcela funkční a důležitá a užitečná. A to, kdy například jsem na lovu, potřebuju podat výkon, potřebuju rychle někam doběhnout nebo utéct a zaměřit se, tak to vypíná naše tělesné prožívání. Ono to zvyšuje adrenalin a vypíná to tělesné prožívání, abychom mohli na maximum fungovat. A dá se říct, že to je velmi maskulinní kvalita a přirozeně bývá víc často zastoupená nebo silněji zastoupená v mužském těle. Zatímco to ženské tělo evolučně bylo velmi vždy zaměřené na to, aby objímalo, hladilo, mazlilo. Já vím, že máme v dnešní době tatínky na rodičovské dovolené a v současné době mají muži většinou mnohem víc kontaktu se svými dětmi, než jak jsme to zažívali v několika předchozích generacích minimálně a možná v mnoha předchozích generacích. Nicméně biologicky je tam toho kontaktu dáno mnohem více maminkám už z pohledu kojení, z pohledu toho, že to dítě, jak se říká, matka nosí pod srdcem a ono je zvyklé na její tep, na její tělo a přirozeně pak zůstává v kontaktu s jejím tělem primárně po dobu těch prvních mnoha měsíců a let. A tím chci říct, že ženské tělo z evolučního pohledu je opravdu více zaměřené na to, aby prožívalo celým svým povrchem. A tuto potřebu samozřejmě máme i v oblasti intimity. Pro ženu není dost vzrušující, když například muž k ní přijde, vstoupí do ní a hurá, vzrušíme se a máme orgasmus. Jo? To ženské tělo potřebuje probouzet, potřebuje hýčkat, potřebuje mazlit ze všech stran, pomalinku, vědomě. A ano, potřebuje i mnohem víc času než mužské tělo, aby se to ženské tělo sexuálně otevřelo a vzrušilo. Je tam opravdu důležitá delší doba. A já tyhle věci říkám a opakuju je stále znovu a znovu, protože tohle většinou nevymyslíme. My tuhle informaci potřebujeme slyšet a uvědomit si. Protože když obdarováváme toho druhého tím, co si přejeme sami pro sebe, tak většinou ten druhý ten dar úplně ani neocení a nepochopí. A i dokonce, i když už tu informaci máme, tak pro nás bývá těžké ji uvést do praxe, protože nám to přijde takové zvláštní. Takže proto ženy často své muže hladí, mazlí a tak dále, zatímco muži často svou ženu nehladí a nemazlí tak, jak by si ta žena přála. A tuhle informaci je zkrátka důležité vědět. A v dotazu padlo, já už jsem mu to tolikrát řekla, citlivě, aby se neurazil, ale je důležité to opakovat. Tak jako když se učíme nový jazyk, říká se, že nějaké nové slovíčko musíme asi 5x nebo 10x zapomenout,
abychom si ho v sobě opravdu už uložili. A podobně je to i s dalšími dovednostmi, že to jednou slyšíme nebo jednou uděláme, ještě neznamená, že se to stává naší přirozeností. My to potřebujeme trénovat. A zrovna tak třeba právě i partnerské doteky můžeme trénovat. To je jedna část, ale není to všechno. Protože zatímco muž, pokud je uvědomělý, má rád svou ženu, chce pro ní něco udělat, tak si řekne, jo, ona je na ty doteky, prostě, aha, měl bych ji hladit pomalinku, často, všude možně, ne na prsa, ne na vagínu, po těle, zádička, ruce, šíje, chodidla, má to ráda, já to pro ní udělám, mám ji rád, jo. A třeba si řekne, OK, tak aspoň 10 minut denně a před spaním, aby se uvolnila. Jo? A normálně takhle prakticky k tomu můžete přistoupit. A řekněme, že další část mužů prostě se jim nechce a tak dále, což je obrovská škoda, protože pak partnerka bývá stuhlejší, nepříjemnější, vyčítavější a cyklí se to. Opravdu stojí za to pro sebe navzájem něco udělat, i když to není naše taková jakoby přirozenost, ale zkrátka to dáme jako dar a řekneme si, OK, on to má rád, ona to má ráda, tak prostě to udělám. Jo? A to, že si to řeknu, ještě neznamená, že se to děje automaticky, protože to budu zapomínat znovu a znovu. Ale tím, že si to připomínám, tak se to ukotvuje v našem prožitku, v našem vztahu. Tak to je ta část, co by mohl dělat muž, pokud je motivovaný, pokud chce, ale pak je i část, co by mohla dělat žena. A muži se mnohem lépe dávají ty doteky, když my pro doteky jsme přitažlivé. A jak jsme přitažlivé pro doteky? Když se na ně naladíme. Když se naladíme na takovou radost a uvolnění ve svém těle. A já vím, že teď mnoho žen si povzdychne, jak to mám udělat, když jsem unavená, udřená, on mi s ničím nepomůže, nedotkne se mě, jak se mám uvolnit, dada. Nicméně, stejně tu zodpovědnost můžeme vzít na svou stranu a dívat se, co mě uvolňuje, co mě rozradostňuje. A mohou to být i takové zdánlivě banální a jednoduché věci, jakože například pohoupu se na houpačce, zaskáču si na trampolíně, kdo máte malé děti, využijte toho, když jste s nima na hřištích například, často tam najdete houpačku nebo trampolínu, která by byla vhodná i pro vás jako maminky a využijte toho pohybu, protože proč děti dělají ty houpačky, trampolíny, aby měli radost v těle, aby násobili víc energie a víc radosti ve svém těle. A to neplatí jenom pro děti, to platí i pro nás dospělé. Takže radostný pohyb, trampolína, houpačka, tanec, cokoliv, co ve tvém těle probudí živost, radost a uvolnění. A když je naše tělo takovým způsobem rozjasněné, rozzářené, nabité energií a uvolněné, tak mnohem lépe přitahuje doteky. Jo? A naopak, když jsme vyčerpané, stažené v hlavě, tak my co? Odpuzujeme doteky. Doslova, opravdu. A co tím chci říct, jako žena se můžeš dívat na to, jak magnetizovat ty doteky do svého života. A čím víc radosti a rozkoše a uvolnění a energie bude v tvém těle, tím budeš přitažlivější pro doteky. Tím on více tě bude chtít dotýkat. Představ si, že někdo před tebe postaví dikobraza, nebo ježka minimálně. Máš chuť ho pohladit. Možná ježka opatrně po čumáčku, jo, a dikobraz. No jo, jenže my jako ženy někdy jsme jako ten dikobraz, obzvlášť když jsme vyčerpané, unavené, přetažené a tak dále, jo. A naopak si představ, že před tebe někdo dá koťátko. No a co to udělá to koťátko? Jo, ňu, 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 a je, a chceme si na něj sáhnout. A co tím chci říct? My ženy jsme taky někdy ten dikobraz, ale můžeme být to koťátko, které způsobí, že i ten nedotekový muž si nás jde pohladit. Jo? Takže buď koťátkem, buď tou kočičkou a to začíná ještě předtím. To začíná tím, že o sebe pečuješ, že se uvolňuješ, že se staráš o svoje tělesné blaho
které neproudí jenom od tvého muže, ale zkrátka si najdeš další zdroje ve svém životě. Nebo si zajdeš na masáž, která tě uvolní, která ti udělá dobře. A tvoje tělo je v úplně jiném rozpoložení a přitahuje úplně jiné situace a chování. Tak to je velmi důležité a já tipuju, že tam svou roli bude hrát právě to vyčerpání, myšlenky, únava, stažení, zpřetížení. Jo? Pro mnoho žen tohle je velmi výrazný faktor, který samozřejmě pak zasáhne i do partnerství a do intimního života. Protože naše tělo ve stažení, v myšlenkách a vyčerpání není úplně připravené na milování. Takže my se nejprve musíme dosytit, dovyživit, uvolnit, ale o to se můžeme postarat už sami. Nečekat jenom na toho partnera, protože je mnoho cest, jak to udělat. A potom i od partnera je mnohem větší šance, že přijde ta výživa, po které jsme tolik toužili. Jo? No a pak, jak jsem slíbila, to pokračuje dál. A sice, já přečtu zbytek dotazu. Potřebovala bych si objasnit vaginální orgasmus. V podstatě tento druh orgasmu jsem doposud nezažila. Je možné s tím nějak pracovat a nastartovat ho? A já ty otázky jsem se rozhodla spojit. Napřed jsem si říkala, rozdělím to, ale spojuje proto, že ona opravdu, ta druhá otázka, navazuje na tu první. Respektive i ta odpověď navazuje na tu první. I k vaginálnímu orgasmu je naprosto klíčové uvolnění a to, že je tělo nabité energií. Takže je tam nárůst energie v těle a současně expanze uvolnění. Což si většinou se sexualitou ale nespojujeme, protože ten konvenční sex není zaměřený na uvolnění, ale spíš na stažení. To, co vidíme jako sexualitu vášnivou, ať je to hollywoodský film nebo pornografie, tak tam velmi často hraje významnou roli akce, stažení napětí. Ale to nevede k vaginálnímu orgazmu. K vaginálnímu orgazmu vede uvolnění. Takže při milování, když nastupuje ta vlna vzrušení, tak zatímco typicky by si s tím třeba zacházela tak, že stáhnu se do toho orgazmu, nebo do toho vzrušení, tak v tom jiném směru, který právě popisuji, je uvolním se. A tohle jsem spontánně udělala. Povolila jsem čelist, vydechla jsem s pootevřenými ústy, protože pootevřená čelist a výdech, důraz na výdech spíš než na nádech, vede k uvolnění. K uvolnění pánevního dna. A to přesně potřebujeme, protože ten vaginální orgasmus je spojený s uvolněním, s určitou expanzí a bytím tady a teď. A když bych to měla dát ještě víc do nějakého rámce, tak například vědomé milování, o kterém jste ode mě taky mohli slyšet, je něco, co podporuje právě i tento prohloubený, silný způsob prožívání, který jde ruku v ruce s tím, že naše tělo má čas, aby v něm nastoupala vyšší hladina energie, vyšší hladina vzrušení, ale to vzrušení má jiný charakter než to vzrušení, které docilujeme stimulací a napětím. A když ta hladina energie víc nastoupá, vyroste, tak my na místo stažení a překlopení té energie do orgazmu se stále uvolňujeme a jakoby expandujeme. Vlastně se nehoníme za tím vzrušením. A tyhle dva faktory mohou být právě to, co podporuje i vaginální orgasmus, který vzniká z toho, že máme silnou přítomnost ve svém těle, nejsme v myšlenkách, nejsme v hlavě, neusilujeme o nic, což bohužel do konvenčního sexu často tam sklouzáváme, je tam to chtění, chceme se vzrušit, chceme se udělat. A tohle všechno blokuje a limituje ten prožitek sexuality. Zatímco vědomé milování je o uvolnění, expanzi a proto se po něm můžete cítit nabití jako žárovka a i takový nasycení láskou, ale současně zažívat i nové úrovně vzrušení, které má jiný charakter a je víc vyživující, víc sytící. A i, jak už jsem říkala, lásku podporující.
A tím, co říkám, vám chci ukázat takový jiný směr, na který často v sexualitě nejsme zvyklí se dívat. A je to velká škoda, protože to, co vede mnoho párů k frustraci v oblasti sexuality, je to, že se snažíme nějakým způsobem vejít do toho konvenčního obrazu sexuality. Stimulace, vzrušení, orgasmus, jedem, ale pak se z toho stane úplně jak smyčka. A my tlačíme na sebe, tlačíme jeden na druhého, pak řekneme, a už nám to vychladlo. Ale je to špatně pochopená sexualita, zredukovaná na výkon, tlak, očekávání, stažení. A proto vám vyprávím o uvolnění, expanzi, vědomém milování, bytí tady a teď, protože to je to, co zoufale potřebujeme v naší společnosti, aby nejenom v sexualitě, ale ve vztazích vůbec bylo víc lásky, víc porozumění, víc souladu, víc klidu, víc harmonie. Protože to konvenční pojetí sexuality spojené se stažením, napětím a tak dále, může sklouzávat k vytvoření cyklu další a další frustrace, kdy nemáme sex, máme sex, který nás nebaví, máme sex, který nás nenaplňuje, nebo do kterého se dokonce jeden z partnerů nutí, a nebo úplně zanevřeme na sexuální život, a nebo ho máme s někým jiným. A opravdu to vytváří hodně utrpení, hodně bolesti. Proto je velmi důležité, abychom se naučili, jak se uvolnit, když jsme v kontaktu jeden s druhým, jak být přítomní sami se sebou a jeden s druhým, tady a teď. Jak se zaměřit na to, že v tom tělesném kontaktu a v dotecích předáváme lásku a kultivujeme lásku, spíš než se zaměřit na to, že děláme vzrušení. Jo? A to vytváří obrovský rozdíl. Kdybyste k tomuhle chtěli víc zdrojů, tak vám ze srdce doporučuji hned několik věcí. Můžete sáhnout po čemkoliv a povede vás to dál. Jo? A řekněme, že takový úplně první krok, i když nejde tak do hloubky v tom, co já tady popisuju, jsou 3 klíče pro naplněný vztah, videoseriál zdarma, který si můžete stáhnout na mém webu denisapalečková.cz, kde 3. video je věnováno právě i intimitě a předchozí 2 komunikaci a emocím. Ale není to tak propojené s tématem vaginálních orgazmů a tak dále. Je tam něco o dotecích, ale trošku z jiného úhlu pohledu a také vás to velmi může podpořit. Co bych ale doporučila hlavně, na co se zaměřit? Tajemství šťastného vztahu, online kurz, který máte zpřístupněný na několik let, kde čerpáte informace jak o těle, milování, sexualitě, kultivaci lásky skrz doteky, vytváření, řekněme, neomezeného zdroje vášně, která má jiný charakter než taková ta vydřená, na který pracujeme. A mimochodem vědomé milování je i to, co jsem byla svědkem, že mnoho žen řeklo, wow, já jsem poprvé v životě zažila vaginální orgasmus. A opravdu je to i díky využívání těch principů vědomého milování. Další část toho online kurzu Tajemství šťastného vztahu se věnuje praktickým věcem života. Emoce, jak zacházet s emocema ženy, jak spolu komunikovat tak, abychom si víc rozuměli. A mužská a ženská polarita, kde jsme možná odlišní. A je dobré to přijmout a radovat se z toho. Tak to je kurz Tajemství šťastného vztahu, který mnoho absolventů označilo za tohle by mělo být povinný školní vzdělání. A stejný slova slýcháváme v souvislosti s kurzem Retreat pro páry. On je obsahově hodně podobný tajemství šťastného vztahu, ale má jiný formát. Je to víkend a ten víkend buď to je naživo, rezidenční, kdy přijedete do hotelu, kde já a můj kolega Richard Vojík vás provádíme tím kurzem a vy prožíváte, zkoumáte, měníte svůj vztah, vylepšujete ho anebo ho vyloženě taháte z krize, což se děje velmi často a velmi úspěšně. A dokonce máte i možnost se retreatu pro páry účastnit i virtuálně, kdy se můžete připojit u některých vybraných termínů k přímému vysílání z toho kurzu. Takže jste jakoby s námi na kurzu v přímém přenosu, kde tedy nejsou přenášení účastníci, ale já a Richard, který kurz vedeme. A můžete to takhle zažít i od sebe z domova. A to je velmi transformační zkušenost, která vám změní vztah na mnoha a mnoha úrovních. A
Ze srdce to doporučuju. Opravdu si upřímně myslím, že tohle, nejen, že si to myslím, byla jsem svědkem i toho, že tohle bylo to, co nejenom vylepšilo, ale doslova i zachránilo mnoho vztahů a jsou to zkušenosti a informace, které bychom z mého pohledu opravdu měli dostávat do partnerského života, abychom se zbytečně nedeptali, nenaráželi jeden na druhého, aby jsme si víc rozuměli a víc si dokázali vycházet vstříc a opravdu využili ten potenciál, který v partnerství společně máme. A možná by stálo i za povšimnutí, pokud jsou muži motivováni, nejenom ženy, ale muži víc poznat tu partnerku, jak ona vlastně funguje, jak funguje její tělo, jak funguje její sexualita, tak na to ze srdce doporučuji online kurz Jak uspokojit ženu, kde se v několika kapitolách, v několika videích dozvíte velmi mnoho o ženě, jak uvažuje, jak se projevuje a hlavně jak s ní zacházet, tak aby se otevřela a odevzdala. A ze srdce doporučuji tyhle zdroje a jinak budu ráda, když využijete i to, co jsem vám ve videu už řekla, jako praktické tipy, které můžete využít ve svém životě hned teď. Další zdroje najdete na mém webu denisapalečková.cz a můžete se přihlásit k odběru mého YouTube kanálu, kde velmi často odpovídám na dotazy týkající se zejména partnerských vztahů, intimity, osobního rozvoje a života v hojnosti. Mějte se krásně a těším se zase na viděnou.